Ahoj, zdraví vás zase Michal z auta Záka, já jsem v Německu. Vidíte za mnou, viděli jste ze záběru z cesty, jak to tady teďka vypadá. Úplně nevím přesně, co tady teda dneska budu dělat. Jedu vyzvednout dvě auta, takže to je vyřízený. A mám dvě obhlídky. To úplně není super, protože se fakt nedá v tomhle tom na ty auta koukat. Doufám, že tam budou mít nějaký krytý stání, jelikož to je oboje ve dvou autohausech, jedno je ve Volkswagenu, Golf sedmičkovej, a druhý je v Hondě ve Fugelu, je to Honda Civic 9. generace, 1.8 benzín. Tím chci říct to, že je to sice v autohausech, ale určitě tam nebudu jediný, kdo ty auta tam bude prohlížet, nebo se tam zrovna kupovat, a myslím si, že krytých stání tam moc mít nebudou. Uvidíme, jak to tam bude vypadat. Teď teda vyzvedávám první auto, to už je koupený, to už je zaplacený, jenom to chci naložit, ale teda... To je vtipný, teď jsem vylez z auta, dal jsem si na sebe bundu a ono přestalo pršet, tyjo, tak to je masakr. Tak díky, chlape nahoře. Takže Fouska mám naloženýho a jdu pokračovat dál. Musel jsem odtávku zaparkovat tamhle u toho obchodňáku. On tady je hrozný problém zaparkovat, na dvůr se jim s tím spát nebudu. Jdu teda k Fugelu, jdu asi o křižovatku dál, naštěstí to tady ten nákupák. Oni, nevím proč, ale prostě když přijedete do Německa s odtahovkou, tak jsou na vás takový víc vysazený. Já jsem se tam otáčel v jedné uličce. Schválně jsem se neotáčel na prasáka tady přes ty tramvajové pásy, co tady jsou uprostřed. A otočil jsem se až vlastně někde v nějaký uličce, nikomu jsem tam nevadil, žádný zákaz tam nebyl. Něco tam kopali a dělníci hnedka tam na mě zas ukazovali rukama, rozhazovali, něco tam pokřikovali. Ale prostě, tyjo, máte dlouhou odtahovku a nejde se to otočit všude možně. Nejde jim tam zajet prostě na plác, mají tam přímo pro zákazníky plác, ale to mají prostě na osobách. Já se jim tam nepůjdu spát na ten dvůr, abych to tam zaparkoval, zaterasil. Takže jediný způsob je vždycky takhle najít nějaký nákupák, nechat to tam úplně někde odstrčený vzadu, na prasáka přes 5 parkovacích míst, ale úplně vzadu se nikdo neparkuje. Ale už se mi stalo i několikrát, že stejně stál jsem úplně vzadu a stejně ty lidi na vás blbě koukají, trouby ukazujou a hold, mají to asi nějaký zaštěpený v krvi, že když vidějí auto s odtahovkou, tak to nevěří nic dobrýho, nebo ne auto s odtahovkou, když vidějí odtahovku celkově, auto s odtahovkou, to je kravina, se tady zasoustředím, abych měl zelenou na přechodě a nikdo nežvej. Tak, jdu k Fugelu. Asi znáte, pokud takhle vozíte auta nebo koukáte na moje videa, tak je to v Chemnicu, je to východní Německo a je to dealer tady přímo zastoupení Suzuki a Hondy a já jsem dopojil na Civica 9. generace 1.8 benzín. Oni v druhé pobočce tady v Chemnicu mají ještě bílýho, to mě zákazník poslal, byl o něco levnější, ale tam mě už přiznali, na rovinu už po komunikaci ještě z Čech, že tam je vysoká spotřeba oleje, takže to si opravdu vážím, že to takhle přiznali, bylo to na jiný pobočce. A teď, když jsem vlastně komunikoval tohle, že to je v jiný pobočce tady v Chemnicu ve Fugelu, tak tam, když jsem se ptal, jestli to má taky spotřebu oleje vysokou, tak mě pán řekl, že u těch motorů to nebejvá. Přitom tam ten bílej, to je úplně stejná 1.8. Ale rok 2012, 2013 tohleto je a prej už nějak to pak vychytali, že na to byly svolávačky, co si zjišťoval zákazník, to přesně já úplně nevím. Nemám v oku všechny auta. No já se jdu na takhle okouknout, pak se budu přihlásit, že už jsem tady skoro o 10 minut díl, než jsem měl být, kvůli tomu, jak jsem hledal to místo. Já už jsem nahlášený, čekám až přijde, ale teď mají typera. Pěkný. Světla, Bremba.
Ne, světla Brembo, ale... Když jdu takhle okolo toho auta, k němi. Tak mám takový myšlenky, ty lampy tady vzadu. Abyste si mohl někdo u mě objednat, to bych vám dovést rád. To je za ty. Za gumy, ty a takový šupky. Kontinentálky, samozřejmě. Teda na ten přední spoiler, tady když to někdo lepil tou 3D karbonovou rádoby folií, to je hrozný. To je takhle z výroby. To je teda pěkně nedomyšlený. Tak už tam hledá klíče. Uvidíme, oni většinou v tom fugelu u toho stojí, no, tak uvidíme, co mě dovolí natáčet. Trošku chytrý. Jo, ale tam je dobře. To je to 3/4. Tak samozřejmě dolej to můžu už. Ale já mu řeknu, že to nastartuje, abych se podal za nový fuk. Jenom pára. Dobrý, žádný modrý kous nevidím. Uvidíme, jestli to prohře. Jo. Tak jo, futuristická Honda. Zimáky jsou k tomu. Ještě voní gumou, takže ty by mohly být celkem nový. Já nejdřív kouknu na ten stav zvenku, pak doděláme ten interiér. Tak, měřit. Japonci mají hrozně tenký lak. Víme tady u toho, že tam byla v minulosti nějaká oprava, ale vůbec nevíme jaká. Tak se budeme snažit to odhalit. Červená pastelka. Tam nějaký tyhle škrábanečky. Zákazník říkal, že ten s tím parkem připadá, že na to úplně zas tak nehledí. A ten motor jde krásně teda. Ten jde hezky tiše. Tohle to je tak z výroby. Časem se to takhle oprejskává u těch Japonců, ale ten motor jde moc hezky teda. Krásný týdnej chod, tichej. Tady zatím nic špatně nevidím, nechám to vrnět. To můžeme, až se trošku prohřeje. Tak, tady už máme hodnotu větší. Není to teda nic tragického. Tadyhle to je trošku víc. Tak, a já už tady vidím rozstřih do těch dveří. Na tyhle straně. Tady vypadá, a tady je i do sloupku dostřik. Tadyhle někde končí. Tady už to je. Tak co sklo? Ještě kapotu se podívám. Kapota je v pohodě. Kapota ukazuje normální hodnoty. Ale byla sundávaná. Sice teda je to zanedbatelně ohlodaný, ale je to tam. Tady já se úplně
Pantale nebyl sundávaný, ten je dobrý. Tady se úplně dostanu k tomu blatníku, protože tady mají tenhle ten plastový kryt. Tady je pravdě takový lehce, že to tady někdo trošku páčil, ten plast. Nicméně tady to všechno je originál. Tady vidím originál roubek nepoulovaný. Příčka je taky orivoš. A to pak prosvítím, ale jdu ještě dodělat ten lak přesně. Jo. Tadyhle už vidím ukliky, že ten lak je jiná struktura. Že ten lebok byl taky dělaný. Teda ten lebok, tyhle dveře byly taky dělaný. Tadyhle trošičku nějaký ohyb. Ale není tam vrstva teda. Je to politý. To někdy se to samozřejmě dělá kvůli odstínu. Tak to už je originál. Tak to je plast. To nám nezměřím. Takže blatník, dveře. To je ono, co jsme tam našli. Teďka musím změřit přesně všecko, všecky ty různý místa. Odhalil, jestli to někde není opravdu někde nakytovaný hodně. To ukazuje relativně dobrý hodnoty. To je takový politý jenom. Pán asi bude trošku nervní. Co se dá dělat? Už jsem to říkal více videí, že prostě ty auta nekupuju jak rohlíky. To už vůbec ne pro vás. Jo, takhle už vidím. Takový propad lehce vlaku. Vypadá ten přední nárazník. Tam to úplně nevidím, že by to bylo lakovaný ten přední nárazník. Ještě střecha. Jo, to je dobrý. To je v pohodě. A tenhle blatník už není dělaný. Uf, tyhle, z toho je celá voda. No, to je pěkně teklo, teda pršelo. A ona vyteče vždycky tady z těch dírek. Některé auto to mají blbě schovaný tou gumou, že už takhle povytáhnete, tak vám z toho vyteče voda. A když s tím naopak jedete, tak to šplouchá. Tak já si ještě změřím tadyhle ten. Tak. Bych věděl. Tady to je v pořádku. Sice z výroby, teda to je pomeranč. Masakrální. Ale kluci tady moc se s tím hlavou nedělají. No. No, tady to je všechno v pohodě. Když tady to je opravdu, když se na to někdo podívá, tak to je jak pomeranč. Tak povolovaný. Tady takhle dveře. Jasný, tamhle už vidím šroubek od toho blatníku, že je povolovaný. Tady dveře taky povolovaný. Ještě jsem se pár zvenku pořád na ty odstíny. Tak to je dobrý. Oni teda některý ty Japonci ty šroubky jim takhle normálně voreznou za ty roky. Ale byly povolovaný. Ale u spousty aut jsem se s tím setkal, že to nebylo lakovaný a už to mě takhle vorezlí. Ale tady to je v pohodě. Tady to není tyhle panty povolovaný. Takže lakovaný pravý oboje dveře a ten blatník. Je to udělané tady dobře, není tady žádná hranka. Je to udělané fajnově. A bylo to někdy před třema rokama zhruba dělaný. Ještě směřím tady, jak to je. Tak to mají na to pořádně ze spod. Aby si to dostalo ráno na ten práh.
počkej. Jsem to jen zblázil. Tyvo, co to tam ukazuje za hodnoty? Oh my god! Dva tisíce mikronů. Ale myslím, že ta měřička opravdu bere dobře. Hele. To zkusím na druhé straně. To by teda museli rozstříknout někam tady. Ten práv. To máme 200 pál. Tady on tam je hrozně blbá plucha. 166. Tady se pojde na tu druhou stranu, jak to tam ukazuje. Tak já ještě mrknu tady, jak to vypadá. Jasně, tady vidět, že ten blatník je teda dělaný tohle. Ale tady vede ten tlumič takhle upravo. Ještě si musím pak pořádně soustředit na ten podvozek. A ten motor se nemoc zeský, potichoučku. No já jdu ještě dořešit ten práh. No, tak tady je ten blíní, tady to by mělo být originál. A ten dostal. No jasně, to ukazuje úplně hodnoty. Ještě tam ten práh. Ještě jednou. Jo, tam je jinak dělaná tato struktura. Tyjo, tam to je teda. 16. Tady to někde klesá. Tady je jinak vidět, tady už to je originál, to je vidět. Jsou tam velký dvě linky. A tady se to začíná ztrácet. Takže tenhle práh je dělaný. Tenhle. Tady to už vypadá dobře. Ne, tady už to cítím. Už to cítím a vidím. Tady. Ale jako nerezne to, je to udělané celkem solidně. Pořeším se zákazníkem. Někdy si to asi posadilo takhle na ten práh, nebo prostě to někdo štrejchnul a vzalo to ten práh. Tak, já budu prosím svat. Se dostanu k nějakému číslu světel. Já to nevzal tu. Já to nevzal s sebou baterku. Ten Alfa. To je oblitej olejem motor. Tak otázka je, jestli to tadyhle blije vrchem, že tam někdo ten olej dolejvá. Rozbrýmne to. Kdyby nevěštělo nic dobrýho. Spojám přesně, kdy tam byla dělaná výměna, poslední. Tak tady mám zrovna štítek. Takže v září 22 na 157 tisících. Pětové třicítka. Tak, tady máme 2012 sklo, to je původní, takže to je dobrý. Tohle je taky původní. Tohle už je trošku jiný odstín, jak to mají v těch světlech udělaný. Ten barevný proužek, ale ono to bude, i když to bude černý, tak to bude podle mě tohle červený. Tak skla jsou všechny, originál, to vypadá dobře. To je ještě originál koberečky. Ale přitom ten prach až sem lakovaný není, tak oni to někde tady museli moc šikovně někde stříknout do toho. Tadyhle do ty hranky. A hranku tam teda neudělali. Jo, tady už to vidím. Tady je šikovně udělaný normálně rozstřík. Ale jako hezky to je udělaný teda. Tam se asi někdo pohrál. To zase nebolepili. A... Už jste viděli spousty aut, co jsem prohlížel, že to prostě volepí páskou.
tady někde udělají hranu a jdou od toho, to je pěkně udělaný teda. Vypadá to, že by to mělo i držet, protože tam je hezky nastříkaný tou gumou. Tak jak vypadá vnitř, pán je teda silně nervózní. Pán není na vyčištění, když pán je taky možná na vyčištění. To nevím, to zkoumat nebudu, ale interiér, sedačky, vytepovat, vyluxovat. No, hele, tohle jsme potřebovali. Takže, vidíte, plný servis. Inspekce tady teďka byla dělaná, filtr. Karoserie je kontrolovaná na 161 tisících v lednu 2023. Tady byl dělaný ten olej. Tady technická emise. Všechno v Hondě. Tyjo. Tady to je krásně rozepsaný teda. To je normálně plná digitální serviska. Vytištěná. Olej motorový, kontrola laku, tamhle jsou svíčky. Tohle to je. Ještě vytištěný, znovu asi to není úplně aktuální. Mají vždycky to dotiskávají k aktuálnímu datu. Důvod to je teda. Tak tohle je ale zvuk. Se mi líbí tohle teda. To je super. Tak já jdu ještě zkouknout ten zbytek. Tak, brzdy tam máme dělaný, ale jsou narezlý, takže to projet, obrzdit. Pneumatiky tam jsou z 2.19. To je dobrý. Já se s tím vyjedu ještě někam, tady trošku dopředějíc. Tak hrozný problém, že potřebuji s tím vyjet. To je ochota zas. Je. To chci vypolat nebo co. Tak diodovky, mrknu zrovna. Jak vypadá vejfuk. Bez ní pára. A tadyhle trošičku vidíme tu korozi kolem toho. Je problém toho, že tam není ten plast. Teda, že tam je ten plast. Jsem pitomec. Tam je blbý. Že to bude schovaný pod tím plastem všechno. Jak tyhle Civicy už mají i parkovací kameru. Jdeme do zimáčky. Tak, já to ještě skoknu z druhé strany. Už nám bimbaj v oběd. Pán asi bude chtít jít na oběd. To tady to. Rezonuje. Ten umezl ještě. To je normálně rezonuje. To fakt má ty vnitřky jsou tak hnusně nastříkaný. To by člověk z toho byl. Ale chápu. Ještě tak skupíme sedačky. Má to už Isofixy, což je pecka. Mám ten vnitřek je na vyčištění. A stropnice je hezká teda. Jinak oni tyhle Hondy mají udělaný zadní sedačky, vidíte, jak ten sedák zajede dolů a pak vlastně štáte nahoru, tak se to postaví a potom můžete strčit třeba baťoch nebo něco, což je dobrý, že to pak nezabírá prostor na nohy. Mají moc dobře udělaný. Tak tady máme teda sedačku už lehce ošmrdlanou. Já jdu zkusit všechnu tu elektroniku. Už tu má teda start stop, tohle. Má to nějakou eko jízdu. Volant je lehce ošmrdlaný, jako špinový.
Ušánej klimušku. Ta teďka seplá, ale já jsem to žvonil. Trošku slumím. Nemá to teda výhřev sedaček. Svítí nám tam klíč. Klíč na servis. Musím se napíchnout. Musím se jít až do auta. Teď cvakla, dobrý. Je, to chcíplo. Tyvo, to není dobrý. Ou. Ty vole. Ten si zasmrděl. Aha, tady máme nějaký jistý problém. Ty vole, z toho normálně cítím smrad, ale... Tak jo, auto nám jde teďka už na 3. Paráda. Sirena. No. SQ8. Tady asi volej nežrala. No. Co k tomu říct? Dealer Honda, servisovaný v Hondě. Podle komunikace nebere olej, že to tyhle motory nedělají. Auto prošlápnu, zasmrdilo to dovnitř olejem a chcíplo to. No. Jinak škoda, no. Jinak celkem si myslím, že to byl dobrý kandidát, i když tam byl udělaný ten práh, bylo to hezky udělaný. A už jsme o tom věděli, že tam byla nějaká ta oprava, nebyla tam rozepsaná jaká. A na mě bylo to odhalit, jaká to byla, ale tohle, kdyby mě teda řekl na rovinu a nelhal, že tam žádná spotřeba oleje není, to je prostě tohle jednání, no. Já nevím, co mi si myslí, jestli jakože přijedu, nenastartuju si to, naložím to a pojedu a pak doma budu dělat generálku motoru. Kole mě štve, no, ale je pravda, že to není úplně daleko, že jsem se sem netrmácel nějakou dálku a ale spíš to, že to je vůči zákazníkovi, že? Protože teďka zbytečně vyhodil za prohlíd. Když mě to řekl na rovinu, jako tam ten z ty druhý pobočky, že žere volej ten bílej, tak samozřejmě to neřešíme vůbec, že jo. Ale když se na to ptám, on mě ještě potvrdí, že to nebere a najednou šup ho, smrdí to jak já nevím, psík šíry a ještě to chcípne a pak to jde a nejde, no. Takže jak vidíte za mnou, přijel jsem do Volkswagenu v Chemnicu a jdu se mrknout na Golfa 8. Hovno. Takže jak vidíte za mnou, jsem v Chemnicu ve Volkswagenu a jdu se mrknout na 7. Golfa 1.4 TSI 2017 Highline a má na to 42 000 km. Teď si zase uděláme takový malinko srovnání mezi východním a západním Německem. Jak jste viděli v mém videu, některým předchozím, tak jsem byl na takovým zlatým Mnichově a ten byl dost tragicky teda lakovaný, nakytovaný, prostě všechno špatně. Takže já teďka jdu se podívat tady do Volkswagenu a jejda, tady má nějakou pusinku a jdu se na to mrknout, jak to obstojí. Já co vím, tak vím to, že tam ve Volkswagenu přímo byla dělaná oprava pravý přední dveře, byly úplně měněný za nový. Pravý zadní dveře byly lakovaný, takže tam bude nějaký asi rozstřik. Něco ještě mě pak informoval o tom, že tam byl blatník, ale to uvidíme pak teďka při kontrole, protože to jsem tam nenašel podle vinka. Takže s tím počítám, uvidím, jak to bude vypadat, v jakém stavu to zase nalakovali ve Volkswagenu a jinak samozřejmě zákazník o tom ví, to akceptuje,
protože pro ně je důležitý to, aby to auto mělo nějaký slušný kilometry, což tohle má. Jak jsem říkal, má to 42 000 km a v roce 2022 to mělo 35 000 km. Tak já už jsem tady, můžu se ohlásit, jsem tady na čas, což je fajn. A tamhle koukám, že mají přímo, asi bych řekl, sekci ojetých aut. RS3, tyjo, masakr. Ale zatím je to zlatá Q8, tady bude RS6. Ale za 1539 euro měsíční. Jsou laufy, tyjo, je masakr. SQ8. Samý hezký aut. Tak, já jsem tady u Golfika. Jsem říkal, je to Highline. Jdu... Já kanču in ruhe schauen, ja? Já super, vielen Dank. Tak jdu měřit teda lak. Pojď. Tady teda v tom VWčku se to docela točí. Tady, když tady jezdím takhle často okolo, tak tady furt nakládají nějaký auta, furt tady nějaký auta vykládají. Docela, furt tady stojí kamiony. No, tak my to máme tady s těma lakováníčkama a měněníčkama. Teda černá, ta Magic. Would you like to see a magic trick? Magic Black, nevím, jestli přesně se to ještě nazývá. Ale já tomu furt říkám Magic Black. Vypadá všecko dobře. Má to už tyhle ledkový světla. Už to je facelift. Úplně nevím, proč jsem otevřel ten kufr. To on je odběh s klíčema do prčic. No jo no. Jsme tam řešili nějaký problém s nákupem. Oni furt řeší, že vám k tomu musí vystavit značky. Já jim vždycky říkám, že si to odvezu na odtahovce. Tak, tady máme to lakování. Jak jsem říkal. Dveře. Tyhle byly teda měněný kus za kus, samozřejmě volakovaný, vidíte ten rozdíl, 132 mikronů. Tyhle už byly nalakovaný starý kus, nebo vlastně původní dveře, jenom láklý. Tak tady máte nový nalakovaný a tady máte starý, ale nalakovaný. Jsem myslel, že tam je ten Corrosion. No, tady máme už nějaký rejpanec. Takže to auto bude určitě na poleštění. Úplně nevím, jestli to je správná volba pro zákazníka, který s tím parkuje před panelákem. Černá barva, já jsem mu to i říkal. Nicméně mi poslal tohle černýho. A tadyhle trošičku vidím. Je trošičku nějaký kaz vlaku, nechce. No. Co blatník, ale ten byl asi taky dělaný teda. Tak on nekecal plán, tak to ale tam jsem to nenašel. Jasný, tady vidím úplně jiný takový. Černá není černá jako černá. Vždycky to je takový úplně jako jasnější, když to je nově nastříkaný. Nebo i když tuhle černou barvu třeba rozleštíte, to pak úplně jako prohloubí tu černou. No, nárazník byl láklej. Tyjo, tady teda ohloblovaný ty gumy. Protože to má 42 000 na jeto. Zas nastříkaný gumy, nastříkali i ty tlumiče, že to vypadá, by ten tlumič byl vyblitej. Tak, já ještě zkouknu skla. Má to tohleto asferický, čili takový solární. Ještě, že mě to nechal odemčený. Tady je 2016, tady už je 2017. Kroupech to není, taky 2017.
A tenhle blatník už je původní, ten už nedělali. Ten zadní, ten je dobrý. Jak jsem to zlatý vezil tady takhle. Si to tady můžu zkontrolovat, jak to tady je krásně z originálu. Co za ním, tak destičky ty už tam jsou takový, bych řekl 50-50%, lehká hranka na kotouči. Tak, tady je co, je tam nějaká hranka, nic tady nevidím. To vypadá dobře, ještě se takhle pojám přesně takhle podél toho odrazu. Si tam neuvidím úplně nějakou prasárnu, ale nevidím. To je v pohodě. Skla jsou původní, takže ty nebyly měněný. Tak, jak to mají tady kluci nastříkaný? Ve VWčku. Jo, hezky. Hezky to mají udělaný teda. Jsou trošičku je povolovaný ty torxy tady. Se s tím pak vyjedu, ale to mě fakt budu být s těma klíčema. Tak, zadní sklo taky dobrý. Voní to VWčkovou novotou. A už to někdy leštěný bylo, tadyhle je vidět leštěnka, ale už by to zase chtělo teda. Tak, tažák to nemá. Sice to má tady přípravu, ale nemá 2.17, to je zadní, to je dobrý. Jak vypadávej fuk. Jo, ten vypadá čistě. Tlumič 2.17. Tady taky 2.17. Ještě radši, když jsem viděl, že to nebylo lakovaný, tak radši vždycky koukám na ty šrouby. Vlastně nejsou povolovaný. Člověk nikdy neví, oni to můžou prostě z nějakého důvodu sundávat. Rušky kontrolovat. Tady z té strany by to nebylo nějaký omlácený. Přeci jenom prostě koukám i všude možně. Ještě tam pak změřím na té druhé straně ty vnitřky, sloupky. Jak to tam bylo dělaný. Co tam bylo přesně dělaný. Tady to máme v pohodě. Taky. Ty jsem se tady akorát ty. Tak, to je v pohodě. Vnitř vypadá moc hezky. Štropnice, všechno v pohodě. Jak jsem říkal, je to Highline. Takže to má tady uprostřed i Alcantaru. Jinak tohle je teda klasická látka. Tady koukám, že to je podřený. Tu někdo něco převážel. Se nafotit. Čauně vypadá hezky, není to tady vůbec, tady to není vůbec ošmatlaný, to je normálně jak nový. Tady, i ten čudlik, to je fakt normálně jak nový tady vzadu. Kromě teda tamhle toho, že tam někdo prostě něco asi převážel, ale vzadu úplně nikdo bych řekl nejezdil. Nejsou ani Isofixy vorvaný. To vypadá vepředu, jo, ale tak ono i tohle je hezký. Je říct, že to není ošmatlaný, orejpaný. Tohle to už taky bývá i u těch aut hodně orejpaný. Od prstíků nezbedných. No, ale tohle na 42 000 km už prostě dostávají ty bočnice zabrat. Volant je teda libovej, ten je teda nádherný. Tady kromě tohohle, tady je teda ošmatlaná páčka, takže to určitě vyčistit. Tak, tohle máme v cajku. Koukám, nepoulovaný to tady je. Tamhle to je taky dobrý. Tak, to je dobrý. Super. Má to i vyhřívaný volant. Má to tohle rádio vlastně s apkou, že si propojíte
telefon, zrcadlíte si ho. Má to adaptivní tempomat. Koukám, koberečky. Golfácký. Pedály jak nový, jo. Trošku ošmatlaná brzda, ošlapaná. Tak jo. Ještě jdu odhalit, jak to tady bylo. Tohle dělaný na tyhle straně. Tady dělo něco se sloupkem. Hele. Tady nám to nějak roste. Tady nám to roste. Jak to vyzerá tady? Jej. Sloupek byl dělaný. Ty jo. Tady teda to je festovní. Tady teda to je festovní, ty jo. Celý ten práh byl dělaný. A někde stříkli tady, ne, možná. Tady už to klesá. Tady už to klesá, byl rozstříkli tady sem. Tadyhle vidím trošičku mastný očko. To je vidět. To dostal prdu prostě na ty dveře, odnesl to i sloupek. Mají to teda udělaný dobře, jo? To zase jako na to nemůžu nic říct. Vidíte, měřička laku to odhalí. Ale ono, úplně kdybych to tady měl procházet fakt jako okem, tady trošku vidím kas. Tam je rozstřik. Kdybych to měl tady fakt jako tím okem odhalovat, tak tady budu na jednom autě týden. Tady zás nakytováno. Tady už to klesá. Tady teda je rovnaný sloupek. Hele, tady je rozstřik. Tady je rozstřik. Tady to moc hezky teda neudělali ani hranu. No, tady už to je dobrý. Tady už to stoupá. Tak tady je takhle dělaný sem rozstřík takhle. Jo, oni to foukli i s tímhle. Trošku tady, jo, tady už ho vidím. Tady už vidím ten rozstřík tady. Ale tohle je dobrý, tohle nějaký to není. To prostě dělali, aby se slil ten bok. Nebo to mohlo být trošku už pak rejplý, ale... No a co pytel? Boční, stropní. Tady teda koukám, že to není. Tady pod tou krytkou je Torx. Oni když to dělají, jo, ve Volkswagenu, že to nedělá někdo nějaký jiný dílně, tak tam stejně dávají všecko úplně nový. Ale tady to není. Tohle to není sundávaný. Posunu si sedačko, jak se dostal k těm, tady k šroubům. Tady to je teda hodně čistý. To je teda i tady. Tady to je trošku oprášený. Ještě Magnum, jestli tam náhodou nedávali sedačku novou. Kvůli vylítlýmu airbagu. A nebo prostě si s tím dal někdo hodně dobře záleže na to čištění. To mají teda super detailera, protože tyjo, to je fakt moc hezky vyčištěný. To teda klobouček. A teď to vypadá dobře. To není... Nevypadá to, že by to bylo ohlodaný, že by to někdo povoloval. Jejda, no tady je ten kaslík. Já se tam úplně nedostanu, mu to tam musím líst. Umejte jim polant.
Musím se tam podívat na štítek. Čelní sklo je teda Orihoš, to už jsem říkal. A tady to je taky dobrý. Je to taky, tohle je krytka, no, to, když tak tam dají novou, ale to by museli i tady takhle ojebnout. Má to i to bezrámečkový zrcátko, což se mi vždycky hrozně líbí. Já to vždycky všude říkám, že ty auta to mají. Ty a ten volant, ten je fakt nádherný. Ten není vůbec voleštěný. Ten je fakt peckovní. No ale tam je nějaký ten. Tam je nějaký. Tývko od něčeho tam je. To bylo nějaký zimáku. Jasný, 16. Borbety. Na tom byly nějaký zimní. Asi se optát radši nebudu, protože jak už někdo vyhejtoval u komentáře, že kdyby někdo přijel a řekl, že ví, že k tomu jsou zimáky, takže ho pošle někam, tak to radši řešit nebudu. A zákazník nebude mít zimáky. Tak tadyhle je teda, jak jsem říkal, na 35 tisících tam byl dělaný servis 2022. Ještě jsem zvědavý, jestli tam zapsali teda ten tu Unfall. Tady 29 tisíc to měl v roce 2021, v roce 2020 to měl 24 tisíc. A tamhle už koukám, tady je něco zakroužkovaného. Se tam podívám na ten levej sloupek, tady už jsou zakroužkované ty dveře. To odpovídá, no, na těch 2020, tady už to nezakroužkovali. Tady už nejsou žádný jiný záznamy. Tak, servisku jsem zkouknul. Jinak, jak jsem říkal, má to tohle z toho už rádio. Je to vlastně s aplikacema. Je to za trest takovýhle rádio mít, protože tohle to pak budete mít všechno omatlaný, ale v dnešní době už se tomu nevyhnete. Já vím, o čem mluvím. A jinak ten vnitřek ten se mi líbí, až na ten poškrábený zadní plast. To je fakt moc hezký. S tou volantu jsem teda nadšenej. Tady akorát ta sedačka, no. Tam prostě o to nalejzání, nalejzací plocha, ale už jim tady padla tuštička. Se furt přeřekám. A dám vejš sedačku, abych se mohl dostat pod ní. Musím najít ten štítek s tím rokem. Bez toho by to nešlo. Ještě se pak podívám na tu levou stranu, co tam bylo zakroužkovaný na tom sloupku. To jsem si úplně teda ještě nevšiml. No, tady ty Torxy vypadají dobře. Tak kde je ten štítek? Tamhle, hele. 06.04.2017. A tady? 04.2017. Takže to je dobrý. Ten airbag linku nebyl boční. Tak to je dobrý. Už by ve VW hledali na vrakáči ze stejného auta sedačku. A tady to je teda poškrábaný. A ještě koukám třeba i na takovýhle gumový díly 2017, jestli třeba někdo náhodou někdy to neřešil, neměnil. Nehrabal se v tom. Tadyhle takový škrábaneček trošku. A to auto je černý, no. Tam je všechno vidět, tak se to rozliší. Tato verze má i zatmavený tyhle spodky světel, což vypadá taky hezky. V černý barvě. Ještě jdu mrknout teda, co tam je. Ne, to je taková tráva, nebo co to je? Tadyhle. Nic. Už jde na mě, pán. Tak jdeme na start.
No, přišlápnout. To je nejlepší, ty vole. Studený motor, jak to přišlápnout. Tyhle takhle koukám, že tady je vyražený datum taky, 2017. Opět super pakírnická práce, tady je trošku hránka teda. Ale kapota není vůbec povolovaná. Taky 2017 světla. Tohle je balast, ten se dá vyměnit, 2017. Ještě zajedu takhle vidím. Takhle vidím štítek přímo na světlo. Sedím si zase si pomoc telefonem. Tady. Taky už to vidím, 2017, to je v pohodě. Takže blatník se víceméně lakoval, ale nesundával se. Tak, kouknu tady to denní. Svíky. A ty vole, tam jde teda brutální černo. Ještě se pláme takhle ze spod. Zkusím, jestli mě poskytne rampu. Poskytnete mě prosím nějakou rampu nebo hever? No, God! No, God, please, no! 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 Kumy jsou takový už na doježdění na sezónu. Von Winterreifen, keine? Ich hab auch, glaube ich, Winterreifen. Ja? Ja, super. Wenn dein Endkunde, also der das Auto haben möchte, mache ich auch zwei neue Reifen. Ja. Vorn, aha. Inspektion. Ja. Und Hauptuntersuchung. Okay. Reifen. Zwei. Die Pump. Na? Ja. Super. Okay. Tak jo, Golfika máme koupenýho. Tady je e-tron, koukám. Tady je ta RS6, ježiši. Já se jdu ještě pokochat. Tak co tady je? 106 000 euro. 52 000 na to, 2020. Ty brzdy, no to je masakr. To je rodinej vágen, ty. To je fakt pecka. Ty vejfuky. To jsou okapy, ty. Tady je S6. Ty, to vypadá oproti ty RS6 taková maličká docela teda. Ale určitě, kdybych ji měl, tak bych se nezlobil. Chemnitz. Volkswagen Chemnitz. Tady je RS3. Moc hezká barva, zajímavá. Takhle na tom telefonu to nevynikne. A teďka tady ještě tohle. Jo, tak to je 3 litr TDI Q8. Myslím, to je nějaká SQ8. Ale určitě by mi na dvorku taky slušila. 89 000 euro. No jo, tak já budu muset se smekat. Třeba si ji někdy koupím. Tamhle je trefenej R-kovej Tiguan, ale airlinovej. Nebo to je R-kovej přímo. Takže Volkswagen v Chemnitzu můžu doporučit, je tam dobrý přístup, šli s pravdou ven už při komunikaci na dálku, poslali vinko a auto za mě dobrý, lakování, oprava boku, o tom jsme věděli, je to moc dobře udělaný ve srovnání s tím v tom Mnichově, s tím zlatým, té nebe a dudy. Highline, na je to 42 000 km. S prodávajícím jsem se dohodl, že k autu dají ještě zimáky, jak jsem tam našel to týfko. Dají tam dopředu dvě nové gumy, na autu udělají inspekci, vyměnějí tam olej a dali by na to rok záruky. Ale ty záruky se nevztahují na Čechy, stahuje se to jenom na Německo. Nicméně já jsem začal spolupracovat s jednou firmou, a respektive spolupracoval jsem předtím s jinou,
tam to bylo takový divoký a teď jsem začal spolupracovat úplně s jinou. Jsem s nima velice spokojený, takže jsem schopný tu záruku udělat až na 3 roky. Záleží na tom, jaký auto, kolik má na to, ale jde to udělat až na 3 roky. A zrovna tenhle Golf, ten spadá do sekce, že to tam bude krejt skoro všechno. Budete to řešit přímo s českou pojišťovnou, s českým likvidátorem. Nemusíte prostě se někde dohadovat v Německu a řešit to přes Německo. Takže určitě tohleto poskytuju jako takovou moji další novou službu i na auta, který jak dovezu já na prodej, tak který dovezu i vám v dovozu na klíč. Pokud bude zájem, vždycky k autům vysvětlím všechno pak už přímo zákazníkovi a myslím si, že to není špatný. Já osobně jsem si to teda už na svých autech nějakých udělal a je to taková jistota. Tak jo, takže já jdu teďka vyzvednout ještě Turana, kterýho už tady mám koupenýho zase v Chemnicu. Prostě ten Chemnic je nějaký souzený, no. Takže já vyzvedávám Golfika, vidíte, je krásný počasí. Tady dodrželi slovo, jsou tady úplně nový gumy vepředu. Auto je po servise, je tam nový olej, filtry, celá inspekce. Jsou tam k tomu ještě zimáky, jak vidíte na liťákách. A auto nám ještě umyli. Takže tady v Chemnicu ve VWčku dodrželi slovo. Já ho jdu naložit a vezu ho do Čech. Takže čau, mějte se fajn, jsem rád, že sledujete můj kanál, že mě podporujete, že si necháváte ode mě vozit auta a že můj kanál odebíráte a že ho i komentujete, moje videa. Jsem za to moc rád a no, těším se u dalšího videa. Čau, Michal z Auta Záka. Líbilo se vám to Lambo? Takže pro vás, kdo se rozhodnete mě podpořit na Hero Hero a napíšou se tam dolů pod soutěž do komentáře chci projížďku v Lambu, tak jednoho z vás, kdo tohle to splní, vylosuju a ten získá zadarmo jedno kolo na okruhu na místě řidiče v tomhle Lambu.